Okamžiky. Toto je jeden z nich. Určitě k ním patří, teď a tady. Teso? Cokoliv se teď může stát. Teso? Co je? Neposloucháš mě? Ale poslouchám. Co jsem řekla? Nevnímala jsem tě. Je to přece tvůj večer. První ze seznamu. Nemám seznam. Chtěla jsi ho psát? Nezačala jsem. Tak začni. Hned teď. Který se ti líbí? Mně je to jedno. Blonďák. Ten blonďák? Vážně? Chceš ho ty? Je mi to vážně fuk, jenom... Přenechám ti ho. Když myslíš? Takže... Co ještě? Nebudu po sexu s cizím klukem. Nebudu šlapka. Budeš žít. A ty sem chodíš pravidelně? Ne. Ty? Jenom občas. Jasně. Nepůjdem někam jinam? Dáš si čaj nebo kafe? Ráda, jo. Vyber. Jenže kafe došlo. Tak čaj. Taky není. Tak vodu. Jako, chceš hudbu? Budeš mě líbat? Jasně. Proboha! Neboj se. To je vážně hrůza. To nic. Co se stalo? No, v ruce mi zůstala její hlava. Nesmějte se, to není sranda. Ale mě jedlo. Často se takhle maskuješ? Parukama? Kvůli nemoci. Když musím. Jak ti je? Už líp. Nemělo by to trvat o chvilku díl? Jsem připravený. Moment, mohla bych ti něco říct? Je to poprvé. Páni, úžasný. Pro tebe ne, co? Pšš, už nemluv. Takhle to nechci. Co? Promiň. Nic nebude. Necháš to zajít až sem a... Omlouvám se. Fakt. Jak chceš. Tak jo. Jasně. Yeah.
Cinemax uvádí Teď a tady. Nechápu to. Nerozumím. Všechno mi říkáš, ne? Neříkávám ti nic. Tak s tím začni teď. Kde jsi byla v noci? Ptej se dál. Po 15. to snad vyjde. Zdravím, Caroline Richardova produkční. Volala jsem vám. Dobrý den. Moc mě těší. A tohle je jistě Tessa. Správně. No, nejezdí nám výtah. Zvládne Tessa schody? Ovšem, určitě. Tak fajn. Přišla Tessa Scottová s otcem. Zdravím. Taky. Prosím. Dík za pozvání. Je nám fakt ctí. Bezva, tak dobře. Popovídáme si a buď přirozená. Pomůžu ti, jo? Téma je umírající dívka anebo něco originálnějšího. Prosím. Tesso. Tak dobře, zkusme to trochu odlehčit, jo? Vážení posluchači, a nyní už ve studiu vítám jednu velmi statečnou mladou dámu, Tessu Scottovou. Celé 4 roky už trpí leukemií. Přišla k nám i se svým tatínkem. Kdy přesně jste zjistili, že je nemocná? Před 4 roky. Nejdřív jsme si mysleli, že má jenom chřipku, ale ta neustupovala. Krevní testy potvrdily to nejhorší. Lékaři neviděli žádnou naději na přežití. A Tessa se nakonec sama od sebe rozhodla další chemoterapii přerušit. Takže ses přestala zcela léčit, to je ovšem závažné rozhodnutí, ne? Můžu ještě? Víte, tahle agresivní léčba by pomohla jen nakrátko. Hmm. Jsou známy i jiné způsoby. Tati. Víme, že správná výživa přispívá k rovnováze organismu. Chtěli bychom především vyzvihnout důležitost... Tati. Co je? I on to brzy vzdá. A proč, Tesso? Ví, že to přijde, ale nechce si to přiznat. Je to pravda, chemoška by mi život prodloužila. Ale bylo mi fakt zle. Před smrtí chci dohnat pár věcí. Věcí? Jo. Už mám seznam. To otec nezmínil. Taky o něm nic neví. Je protizákonný. Naháníš mi strach. Včera jsem se málem s někým vyspala, což není trestný, ale toho blba by měli opravdu zatknout. Dobře, náš čas už vypršel, taky takže... chci zkusit drogy, neporadíte mi jaký? To stačí. Zábavné. Sex, drogy a rock'n'roll. Jistě všichni chápete, že Tessa chce využít všechny dostupné příležitosti. Díky jí i jejímu otci. Díky. A teď už k počasí. Dopoledne přijdou bouřky, odpoledne se vyjasní, po zbytek týdne jasno. Šla ven. Ne. Tati. Počkej. Zlá noc? Takovou neznám. Ahoj, zlato, pojď dál, miláčku. Čau, mami.
Zase znaven? Díky. Tak do čtyř. Umím nový trik. Nechám zmizet minci. Chceš to vidět? Ne, zlato, nejdřív chci kafe. Jinak nefunguju. Ukaž to sestře. Tesu to nezajímá, je jí to fuk. Ale zajímá. Nezajímá. Proč nekoukáš na nějakou pohádku? Je mi 9. Mluvila jsi v rádiu. Máš kluka? Nezapomínej na kondom, hm? Zápach gumy je hnusnej, ale kapavka taky. Tak dost. Daj na mě záchvat paniky. A žádnej náhodnej sex. Fakt ne? Ne, fakt ne. Musíš se vždycky maximálně snažit. Chci tetování. To já taky. Chci sebe samu přes celé tělo. Jenom větší kozy. Co je? Je to hnusnej lhář. Kdo? Scott. Má tu prej stánek. Proto jsme tady? Vybodnul se na mě. Přitom sex byl skvělej. Zoe. Debil. Zoe. Co? Je tamhle. Krasavče. Co? Já nevím. To víš ty. Alespoň doufám. Čau. Ahoj. Jak se máš? Ujde to. Včera jsem tě vypekla, tak ti chci Byla říct, to moje vina. Co? Mohl jsem bejt víc. Ty to víš? Co? Řekla jsi mu to, že jo. On to o mě ví. To jsi neměla. Teso, počkej! Teso! Ahoj. Nesu oběd. Sněs si to. Proč to děláš, Tess? U sousedů pálej věci. Nedělej to. Moc tě prosím, já o tohle všechno stojím. Španělsko, byla jsi v remisi. Zrovna na mě hvízdl kluk. Řekl jsi na první hvist, nezapomeň. Jo. Nechci to. Co s tím? Vadí to? Vůbec ne. Jsem Adam. Tessa, že jo? Vídám tě, co tu bydlíme. Nestihl jsem se představit. Nejsou to dopisy. To je jen tvoje věc. Jenže mě nikdo neopustil. Předpokládám. A chci toho spálit víc. Jen si posluš. To taky. Jsou moc hezký. A jsou dost sexy. Co je ti?
Teso? Hlavně klid. Omdlela jsi mi tady. Diabetes? Chceš cukr? No, napij se. Nic moc. Nevděčnice. Nic mi nevyčítej. A tak jo, bezvadný, není mi trapně, nestydím Pomalu, se. Pomalu, mám zážitek. Běžně ze mě, holky, neomdlívaj, jsi fakt první. Hezká zahrada. Jo, díky, pečuju o ní. Mámě se líbí. Co táta? Jsme sami. Musím domů. Potřebuješ pomoc? Tohle není fér. Až zas budeš chtít oheň. Nebo před někým omdlít přiď. Jo, budu tady. To já vím. Až Tessa umře, pojedem někam? Kale, takhle nesmíš mluvit. Španělsko si už vůbec nepamatuju, bylo to dávno. Dost, jdi do pokoje. Tati. A proč? Padej. Řekl jsem něco zlýho? Tohle je složitý. Vůbec ne. Je to tvůj den. Co to znamená? Udělám všechno, co chceš. Koupíš víc věcí? Třeba. Odkud bereš prachy? Z kreditky. Kup hned, plať později. Nebo vůbec ne. Koukej, kam letíš, někomu vypíchneš oči. Chtěl bych opravdu lítat. Fakt? Můžu jít ještě? A co tvoje sestra? Radši se jen dívám. Vážně? Jo. Je nemocná, tohle by nezvládla. Takže poletíš ještě jednou. Vlastně bych. Víte co? Já to zkusím. Můžem? Můžem! Teso, je to fakt dobrý nápad. Pohodě? Jo, je. Jenom se bojí, až to skončí. Nejsou to tvý prachy. Nepřijde. Vnímáš mě vůbec? Slíbila, že přijde. Teso. Má Kal všechno vrátit? Proč bych trestal jeho? Co mi to děláš? To ten tvůj seznam? Já žádnej nemám. V rádiu si přece řekla, že máš. Byl to cvok. Jo, byl to cvok. Ale řekla jsi mu toho víc než mě. Jak myslíš, že mi je? Je mi to úplně jedno. Máma nepřijde, jdu sama. Bude to trochu štípat a pálit, než zaberou anestetika, dobře? Mm-hmm. Fajn. Takže, teď tím zahýbu, naruším tím tkáň okolo v pichu. Ucítíš možná mírné škubání v hrudníku, ale jakmile to odpojím, tak to i hned ustoupí. Dobrá, katetr znovu zavedu, pokud se rozhodneš v léčbě pokračovat. Chceš ještě změnit názor? Názor nezměním. Co vy? Nerozmyslí si to. Tak dobře. Přidrž si to. Hodná. Plácnete mě po zadku? Co? Ne? Já totiž nejsem váš kůň. Jistě. Ano.
Pardon. Tak hotovo. Šlus. A na co dávat pozor? To vím. Hrýma, horečka, stuhlý krk, bolest hlavy plus dehydratace, krvácení. Moc dobře. Díky za pomoc. Líbíš se jí? To těžko. Vážně, tati, seš klikař. Měl bys ji pozvat na rande. Teso! Počkej, jsem tady, počkej na mě, počkej! Bože, už je po všem, vyjela jsem včas, ale ta zatracená doprava. Opravdu, věř mi, já... Je mi to fuk. Teso! Nezájem. Nebuď taková. Jaká by měla být? Poslyš, nepleť se do toho. To jako mluvíš vážně? Jistě, a můžu tak to... Tak dost! Oba jste děsný. Jeden je posedlej léčbou rakoviny a druhej nezvládne přijít do špitálu včas. Fakt hrůza. Nepotřebuju vás, lidi. Jenom s vámi marním čas. Jenom jedna Jasně, věc. Jasně, stejně jich bude víc. Ne, jedna. Začnu je počítat. Jedna věc, opravdu, kvůli mě doma nedřep. Vyraž si někam s kamarádama. No jo. To je všechno, co jsem ti chtěla. Dobře. Právě jsem fetovala. Skvělý, znáš moji mámu? Ahoj. Jo. Dala jsem si jenom houbičky, lysohlávky. Vážně. Kámoška sehnala ketamin, ale nakonec jsme zůstali jenom u těch hub. Toť vše. Jdu dovnitř. To ušlo. Výborně. Kolik z toho snědla? Moc ne. Vážně na tom nejsem závislá. Já taky ne. Někam ujedem, ať není malér. A kdy to začne působit? Už brzy. Co jsi říkala? Tak jo, zůstaneme tady. Klidně se vyblázněte. Vyblázněte se? To mi nepotřebujem. Chci být nahoře. Co blbneš? Hop. Tak jo, slez dolů. Okamžitě slez. Ne. Pojď dolů. Prosím. Proč? Přinutíš mě? Požádám tě o to. Dolů. Fajn. Lezu. Díky. Všechno zkazíš. Kde je Tessa? Co?
Musím jít pro ní. A kterým směrem šla? Musíme ji najít. Vrátí se, neboj. Není se čeho bát, nic jí nehrozí. Jí ale hrozí. Proč? Zoe? Slíbila jsem jí, že ti nic neřeknu. Co mi nemáš říct? Tesso! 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 Něco jsem objevila! Jsi celá? Můžeš slézt? Nechci dolů. Ale jo, vydrž. Počkej, pomůžu ti. Vydrž ještě. Poslyšte se, musíme i hned dolů. Dovol, abych ti pomohl. Víš, něco ti chci říct. Nikomu to ale neprozradíš, že ne? Tady mi nic není. Nejsem nemocná. Potřebuju zůstat tady v lese. Utéct modernímu světu a všem těm vynálezům. Tady je mi dobře. Zůstaň se mnou, jestli chceš. Byla bych ráda. Budeme mít chatrč, klást pasti, pěstovat zeleninu. Bude nám dobře. Tesso, já... Ne. Prosím. Nic neříkej. Tesso? Co? Budu tvůj brácha, když umřeš? Budu na blízku. Budeš mě strašit? Jedině, kdybys chtěl. Trochu bych se bál. Je tady sestra, máš prý přijít dolů. Chutná vám to? Chutná, díky, Tesso. Já jsem Filipa. Nevypadáš vesele. Měla bych. Promiňte, urážela i vaši předchůdkyni. Sian, tak nějak. Nedělej, že si zapomněl jméno. Pozval si ji na večeři. Odmítla. Budu vedle. Nic se mu nedaří. Jak to vidíš ty? Je mi k smíchu. A co zkusit terapii? Bývají tam lidé ve stejné situaci. Chodila jsem tam. S holkou jménem Angela. Proč si nepromluvíš s ní? Už umřela. Zase bych si naběhla. Všechno? Čau. Čau. Víš, nemusíš se mě bát. Jen umírám. Není to nakažlivý. Jak ti dnes je? Svezl bys mě? Vždy odpovídáš otázkou? To vadí? Rozmontoval jsem motor.
Potřebuji ho vyčistit. Toho neumíš složit? Proč myslíš? Zvládnu to. Snad to tam nebude chybět. Kam jsi říkal, že pojedeme? Neříkal. Čundr, bezva. Máš pocit, že mám energie na zbyt? Jen vydrž. Stálo to za to? Jak je to s tebou a s mámou? Ne, tátu loni srazilo auta. Přijali mě na školu, ale vzdal jsem to. Měl bys tam jít. Stejně na to nejsem, víš, připravený. Bojíš se? Občas jo. Víš, lidi si myslí, že nemocní jsou stateční. To nejsme. Mám pocit, že mě sleduje nějaký úchyl. A že mě odpráskne. A někdy na to vůbec nemyslím. A kdy třeba? Třeba v tom lese. Celý odpoledne vůbec nic. A víš co? Teď taky nemám strach. A co ten mejdan? Proč jsem nemlčel? Prostě si nemlčel. Kdo slaví? To nevím. Nikdo tě nezval? Tak to už nechodí. Ale všichni tam budou. Nejspíš, jo. Už jsem z toho vypadl. To jsme dva. Pustím to, neboj. Počkáš tady? Přinesu nám něco k pití. Jasně. Jo. Nebo jdeš se mnou? Moc ráda. Tady je. Čau, kluci. Jo, jo, kdysi jsme znali kluka podobného tvýmu příteli. Jsem Tessa, moc mě těší. No, mě taky. Jsi první, kdo ho dostal ven. Co škola? Přič si to vyzkoušet sám, uvidíš. Jasně, stavím si. Tohle jsi pil?
Jo, ještě mám. Zdá se, že na mejdany je nejlepší chodit bez pozvání. Měl bys chodit častějíc, byli rádi. Takhle jsem jim vzácnější. Co ta holka? Neuvěříš. Bradou jsem jí nalítla na pěst a pak bouchla nosem do kolena. Musíš se šetřit. Nemusím. Není proč. Tak se měj. Co blbneš? Jsi doma? Ne, odvedu tě až k vám. Vážně? Jasně, ovšem. No. Díky. Čau. Zdravím. Bankovka, dole. Co? Bankovka. Spadla na zem. Není moje. Viděla jsem jí padat. Vážně? Jo. Mám oči, ne? Tak dobře. Díky. To byla paráda. To teda dvě byla. Kriminálnice, jak si ho balila. A to tvý načasování bylo perfektní. A co dál? Teď si vybereme hotovost. Tou kartou? Jo. Jaký má PIN? Co prosím? Ty to nevíš? Ne, nestihla jsem se kouknout. No to já taky ne. Jsme zlodějky na nic. Kašli na to, byl sympaťák. Tu kartu mu vrátíme. Jak prosím tě? Doufám, že neruším, dámy. Kruci! Dělá, že nic, ale je do mě blázen. Proč myslíš? Je přece chlap. Budu ti věřit. Ale včera nezavolal. Zou, něco ti musím říct. Jedno po druhým, jo? Krádež je totiž sebedůvěra. Vyber, strč do kapsy. A teď? Každá sama. Proč ne spolu? To jsme moc nápadní. Dobře. Tessa? Tessa Scottová? Ne, omyl. Ale jo, jsi to ty. Vzpomínáš na nás? Škola. No jo. Odešla z 11. třídě. Dřív. A jak žiješ? Pořád se léčíš? Teď už ne. Tak je ti líp. Ne.
Co tu chcete? Čau, Zoe. Nakupuješ? Půjdeme už? Jo. Chodíš se Scottem Redmondem? Moje věc. Znáš ho? Pojď, jdeme. Každý ho zná. Chodil asi půl hoďky i s mou ségrou. Vážně? Musím pro pozvánky na svůj funus. Vážně? Jo. Hlavně nechci, aby mi tam někdo recitoval, to opravdu ne. Pusť mě. Jsou praštěný, nic nevědí. Já vím. Musím ho najít. Teď? Jo, promiň. Musím jít. Stůj! Ještě jedna! Zadržte ji! Mám tě! Sednout. A věci z kapes. Nejsou tohle dostatečné důkazy? Jméno, adresa, telefony rodičů. Táto, nevolejte. Máš na výběr. Buď jeho, nebo rovnou policii. Policii. Rozhodně. Slíbila jsem, že to s tebou vyřídíme rychle. Ale jestli... Moment. To je portkatetr. Umožňuje mi stálý přísun léku. Mám lymfoblastovou leukémii. Zase se obleč, prosím. Víte, co je lymfoblastová leukémie? Ne, to nevím, bohužel. Rakovina. I tak tvému otci zavolám. Co ty? Co ty mi povíš? Co sebrala? No, sebrala jen jeden těhotenský test. Na tom seznamu byla krádež, jo? Proč mi to děláš? Co chceš teď? Všechno a to, co nejrychleji. Už toho nech. To opravdu chceš, abych byla zachumlaná v dece a brečela ti na rameni? Jo, možná jo. Divný, co? Chtěl bych to. Jde mi o tohle. No, mám rád spíš silný ženský. Aby tě nosili na gauč? Tak tohle jsem si vždycky přál. Ale nikdy jsem si nepřál mít na mejdanech potrhlý rváčky s perfektní figurou. Není rváčka. Nemůže přece vlítnout na party a rozdávat rány napravo nalevo. Zřejmě může. Co tu děláš? Celý den tě špehuju, ale až teď jsem dostala odvahu přiznat se. Vážně? Ne. Bezva. Táta nakupuje, za chvilku pojede kolem. Fajn vidět, kámoše. Jo, ty potěšej. Tak jo. Zatím se měj. Ty taky, jo. Vím, že se díváš. Nedívám se. Lháři.
Neměla by ses vrátit do školy? Žít zase normálně? Do školy už nechci. Smrtelná choroba má svoje výhody. Trápím tě, že jo? Každý den. Bacha, příteli! Blbej zbratek. Co to zas dělá? Teď? Teso, kam chceš jít? Teso? Teso! To bylo skvělý. Přitom jízda na motorce nebyla na seznamu. Co máš dál? Prozrať. Slávu. Jak moc slavná chceš být? Tak, aby se celý svět náhle zastavil a přišel se se mnou rozloučit, až umřu. Je dobře, že jsi tak skromná. Chci, aby si svět mohl přečíst mý jméno. Na tebe nezapomene nikdo. Ještě něco? Jo. Co to děláš? Něco mě napadlo. Chceš plavat na hata? To ne. Nejsem blázen. Nahatáne. Tess? Tess? Tak dobře, napři, jo? Co? Prostě tam vlítneme oba najednou. Platí. Fajn. Tak jo. Počítej. Jedna. Dva, tři! Kruci! Jsi děsná, vážně děsná! Tak jak je? No, řekl bych příjemně, skvěle. Vážně? Ne, ale stejně jsem vlez, tak pojď, čeho se bojíš? Už jdu. Tak jo, bezva. Nikdy jsem netušil, že se člověk dokáže osušit jednou malou ponožkou. Díky, že jsi do toho šel se mnou. To bych nezmeškal. Je málo hvězd. Jo. A vidíš tam tu pětici? Jsou do obloučku, vidíš? Ano? Jo. Neznám žádný souhvězdí. Začni. Ne. Proč? Odpust mi. Nelíbím se ti.
Ne, líbíš. Ale tohle nezvládnu. Zatím se měj. Dnes, ne, počkej, nechoď. Neblázni. Udělala jsem chybu. Co? A jakou? Nespasíš mě. Když jsi byla malá, pozorovali jsme v noci s mámou, jak dejcháš. A báli jsme se odvrátit oči, abys nepřestala. Jak děti rostou, starost o ně se mění. Ale nemizí. Na to prosím mysli. Je mi milejší, když mě seřveš. Teso? Teso? Sestro, tady máš. Jo. Dobrý, dobrý. Hned to uklidíme. Promiňte. Pardon. Nevadí. Tak co to jsou, jak je? Už líp. Důstojnost je stejně k ničemu, ne? V noci jsme udělali pár testů. Ta rakovina je už v mozkomíšním moku. Nemoc je rychlejší, než jsme čekali. Takže prognóza je horší. Jak dlouho? Co nejdřív si dopřej všechno, co jsi chtěla. Snažím se. A je to tady! Vážně krása. Nuďo, zapal další. Dáme si tu raketu? Jo, chci raketu. Tak jo. Proč jsi dneska přišla? Tvůj otec mi to dost striktně přikázal. Připraveni? Zacpat uši, bouchne to! Dobře. Dobře? Jasně. Skvělý. Máš tam další? Ještě kaskádu. 21 ran. Budu počítat. Pusť to. Můžeme? Tak jo, jedem. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10.
Něco zlýho nás čeká. Bolest. To už znám. Zoe nelhala. Já žiju. Jsem naživu. Pěkný den. Vyspaný? Kam se poděla moje dcera? Sedej. A papej a pij. Chci ti někoho představit. Bože. To je Adam, Adame, táta. Těší mě, pane. Nemusíš mu říkat pane. Ale může. Výborně, kdo chce toast? Neseď tu. O všechno přijdu. Jen klidně jdi. Sedej, díky. Pro tátu je děs, když mu dcera představí kluka. Plánoval jsem prvního zabít, aby to dalším došlo. Ty studuješ? Jo, přijal mě, jo. Pak se něco stalo. Vím, co se stalo. Moc mě to mrzí. Jo. Co maminka? Lepší, horší, tak. S Tessou to bylo stejný. Víš o její nemoci? Jo, všechno mi řekla. Neřekla. Chce se ti totiž líbit, víš, takže ti určitě všechno neřekla. Kolik ti je? Proč? Teď bys neměl o nikoho pečovat. Tessa to nepotřebuje. Potřebuje. A bude i hůř. A ty, příteli, na tohle nestačíš. Takže ze zbytku jejího života okamžitě vypadni. Táta ti půjčil auto? Vždyť s ním nemluvíš. Taky proto jsem se ho neptala. Dík, že jsi mě odvezla. Čekala jsem tu ubrečený holky s kapesníkama. Scott to všechno zaplatil. Smíří se s tím? Ne. Nikdy. Bude mě nenávidět. I ty? Dnes to bude orientační. Sjednáš si další schůzku? Přesně. Chci na potrat. Chápeš? Zoe Walkerová, můžete jít dál. Chci to dát pryč. Obrubníky. Má tady bejt. Rovná cesta. Můžeš jít. Víš, že nemám na vybranou. Umíš si představit, co cítím? Tak proč jsi se mnou jela, když seš proti? Protože jsi to chtěla. Thank you.
Ahoj. Ahoj. Moje první jízda. Fakt první? To jsi vážně dobrá. Myslíš? Jo, řadíš opravdu senzačně. Tátovo auto dostane záhul. Jen tě chce chránit. To už snad za to nestojí. Já zvu tě na rande. Pokud vím, tak jsme žádný neměli. Takový to opravdický, rozumíš? Samozřejmě nemyslím hned, až když budeš chtít. Jednoduše mi, dej mi jen vědět. Já chci hned. Mohla jsi mi alespoň brnknout. Co tu děláš? Táta s Kalem tě hledají. Kde jsi byla? O tom si promluvíme jindy. Hm? Proč? Jdu na rande. Už je doma. Dneska ne. Prosím, dnes ne. Řekla jsem otci, ať si nedělá zbytečnou starost. Pro boha. Nic to není. Teče to jako vodovod, Teso, já... Co mám dělat? Ručník. Nevím. Tady máš ručník. Sedni si, jo? Zacpi si nos. Jde ti to? O, bože, musíme do špitálu. Hned to přejde. Zavolám, hned brnknu tátovi. Nevím, co mám dělat, co mám dělat? Přines mi led. Co? Led, anebo mražený hrášek. Jasně, hrášek, rozumím. Kukuřice. Může být kukuřice? O, bože. Musíme do nemocnice. Já a nepočkáme s tím radši na tátu? Už není čas. Tak jo. Jo, záchranku, prosím vás. Kdo je to? Kdo je to? Nesmí sem. Aspoň mi pomůže. Nechci ho. Potřebuju ho. Nesmí mě vidět. Tes, nezvládnu to, potřebuju ho. Preston Place 25, Brighton. Díky, jo. Jedou. Pomoz mi s ní dolů. Tak honem, pomůžeš mi? Kde, proč, prosím? Tak jo, běž, zvládneme to, jdi pryč. Podržte to. Díky. Adam. Musí pít, ztratila moc krve. Musí pít vodu, musí. Uvidíme, až co doktorka. No, dobrý den. Takže co, úbytek krevních destiček, maminko? Haló? Haló? Pardon, co? Má bolesti hlavy, pocení nebo modřiny? Víte, nevšimla jsem si, já... Transfuze krevních destiček? Promiňte. Nevím kdy, ale hned to zjistím. Nevzala si teď nějaký aspirin? To já nevím, promiňte, na nic z toho neumím odpovědět, já... Poslední transfuze 18. května. Dobře, díky, už nemluv. Maminko, pojďte vzít svoji dceru za ruku. Tak jo. Když ano, stiskni jednou, když ne dvakrát, rozumíš? Nemluv. Ano. Co úbytek krevních destiček? Bolesti? Modřiny? Ne. Aspirin nebo nějaké protizánětlivé léky? Nic takového, ne. Fajn. Teď musíme provést kauterizaci. Měla jsi je už někdy? Ano, měla. Dobře. Zkontrolujeme krevní destičky a dáme transfuzi. Neboj, zítra budeš zase doma.
Tak jsme to zvládli. Měla krvácení v posteriorní, v oblasti nosu. Jo, museli jí dát hned vazo... Konstriktivní. Jo, vazokonstriktivní látky. A než dostala krev, zkontrolovali jí krevní destičky. A? Žije. Jsi dobrá. Můžeš už jít, jestli chceš. Smím zůstat. Jo. Jak se cítíš? Nic moc. Dík, že jsi tu byla. Byl to fakt šok. I pro toho chlapce. Pochopitelně. Je to pohlednej týpek. Přesně tak bych ho popsala. Co o něm víš? Mám strach, že jsem si ho vymyslela. Nevolal, neobjevil se tam? Ne. Není fakt přízrak? Bože. Co je? Tam, na mostě. Zvláštní. Jsi všude, Teso. Ať ti slouží. Ty to umíš? Možná trochu. Později tě to naučím. Tati, smí zůstat na večeři? Ne. Mami? Já tu nebydlím. Díky. Nech ho tu. To je spiknutí. Tak jo, má kouzelnická show. Vyber si. Srdce. Ne. Jednou se trefím a poserete se. Hezký, můžeme mluvit prostě? Jde jen o hovno. Dobře, co teď? Můžeš mi pomáhat, ale dávej prosím tě pozor, ať zase nic nerozbiješ. Jo, jako minule u mě tu skleničku a talířek. Chci tě. Pomíráš na to, že jo? Já tě chci. Škrtám další bod ze seznamu.
Tak to odsejpá. Hlavně se hodně změnil žebříček hodnot. A co ty? Chceš tam něco připsat? Já ne. Jsou věci, které jsem už... nevím. Asi už vypustil. Ale... víš, nejsem jako ty. Nejsem... Adame. Jo? Začni znovu žít. Zamysli se. Doufáš v něco? Máš sny? Jako teď? Jo. Nedrž se mě, Tess! Pak spadnu! Jo, u toho nechci bejt! Teď jeď přes kluziště, předklonit se, rozjet se, zvládneš to! Předklonit a jet! Počkejte na mě! Dělej! Tessa Scottová to umí! Jak mám zastavit? O Martine! Čau, Tess. Čau. Už ti to šlo? Bolí mě zadek. Furt padám. Tak si ho leduj. To dítě si nechám. Vážně. Jo. Holčičku. Je to holka. Pojmenuju ji Lauren. Rozhodnu to. Chci to zažít. Jestli mě nechceš u porodu, tak budu klidně čekat venku. Chci být jedna z prvních, kdo pochová tvoji dceru. Za 5 měsíců. Alespoň mám důvod. Jsou lidi, kteří to milujou. Ale mý zelenince to poněkud škodí. Co je ti, Tess? Nechci jen mi tohle. A co jde? Buď se mnou. I v noci. Jak to myslíš, Tess? Spi u mě. Ráno se vedle mě probuď, snídej se mnou. A co ti jde? Buď se mnou, až přijde tma. Buď u mě. A miluj mě. Pomoz mi, když se budu bát. Pomoz mi podívat se, co mě čeká. Co když to nedám? Určitě to zvládneš. Pro tebe. Tvůj anděl. Mm-hmm.
Ne, ne a ne. Tati. Chceš tu mít kluka přes celou noc? Zapomeň, ne. Není snadný žádat tě o to. Za to odpověď je velmi snadná. Chtěl jsi se mnou mluvit. O tomhle ne, nedovolím to, konec debaty. Zneužíváš moc. Pleteš se, jsem tvůj táta. Už jenom krátce. Už můžeš. Nemůžu. Jenom skoč. Je to moc daleko. Tak dobrou. Počkej. Co to děláš? No co, hecuju se. Bude to nadlouho? Dám si zatím čas. Proboha. Jsi celý? Ne. Zlomená ruka. Obě. Všechno zlámaný. Ahoj. Ahoj. Au. Jsi tady. Je u tebe, že jo? Je. Zakázal jsem ti to. Já vím. A víš proč? Nejspíš jo. Je to moc hodnej kluk. Ale nemůžeš se na něj spolehnout. Možná tě zklame. On ne. A co když jo? Pořád jsi tu ty. Navždycky. Je to fakt děsně dobrý. V čem pak to asi smažej? V oleji na pleť? Chtěla bych to umět. Znáš to? Ne. Dvakrát mi poskočí a dost. Tak to zkus. Mám novej seznam. Co na něm je? Spousta věcí. Jaro. Narcisy a tulipány. Dlouhá cesta vlakem. Taky páv. Pokoj se snídaní. Společný účet v bance. A dlouhý roky tvýho chrápání. Já nechrápu. Nebo jo? Za pár let budeš. Rodičovská schůzka a geniální dítě. Vlastně ne, tři děti. Tři děti? Chester, Merlin a Daisy. Probůh. Bejt s tebou. Bejt s tebou. Bejt s tebou. Pořád bejt s tebou. Léčba láskou je pořád zázrak, že ano? Nejspíš jo. Musím to doporučit ostatním. Jo, textovka! Dostal novej mobil. Dospívá. Vyhráli jsme! Páťáci vyhráli vodní bitvu proti sedmákům! Řekni, Filipě, co poslední dobou děláš. Odháním smrt od našich dveří. Dávám k ním česnek. A na Tesinu postel taky. Je to nechutný, ale co když to fakt... Co? Tak co je? Teso, kde máš otce? Povídá se s mámou.
O čem tak asi? Počkáme na ně, souhlasíš? Jde o mě. Ne o ně. Poslouchám. Poslední krevní obraz je špatný. Imunitní systém kolabuje. Rakovina je už všude. Kolik času mi zbývá? Nechtěl bych dělat špatné odhady. Nezažaluju vás. Kamarádka v dubnu rodí. Uvidím miminko. Ne. Je tu Adam? Bohužel není. Přijede až dneska večer. To je pozdě. A kam jel? Je den otevřených dveří. Ve škole? Na univerzitě. Jsem opravdu moc šťastná, že tam chce hned v září nastoupit. Bála jsem se, že chce počkat ještě další rok. Nikdo přece nechce být nejstarší ve třídě. Ne. To on nechce. Zlato! Ne. Jsi netvor. To mi nesmí zbejt nic. Co? To je on? Seznam? Byl tu celou dobu. Schovala se ho. Chtěl jsem ho vidět. Byl bych ti s ním pomohl, jo? Tak jsem ti chtěl pomoct. Chtěl jsem ti pomoct. Ale nešlo by to. Nechci, abys odešla. Nechci, abys odešla. Nesmíš odejít. Chci jít s tebou. Prosím, ne. Ještě mi nesmíš odejít, zlato. Nesmíš mi odejít,
Jsi mý dítě. Jsi moje holčička. Proboha, Tess, všude tě hledám. Jak dlouho tu seš? Proč jsi mi to neřekl? Je to sem daleko, pojď, vrátíme se, jo? Proč jsi mi to neřekl? Zůstanu tady sám. Budu tady úplně sám. Hlavně se nelituji, že tě opustím a nechám tě. Tuto ani neskoušej. Chtěla jsi, abych tam šel. Dobře, to vím, to ty jsi chtěla, abych na tu školu šel a... Musíš pochopit, že nebejt tebe, tak bych nikam nešel. Rejpal bych se pořád jenom v té pitomý zahradě. Brzy to přijde. Já vím. Brzy. Chápeš? Jaký to tam bylo? Ztratil jsem se, takže veliký. To vyřešíme. My dva? Jo. Vrátím se jako někdo jiný. Přijde k tobě holka s divným hárem a zeptá se, co studuješ. Zamiluju se na první pohled. Znovu. Jaký to bude? Budeš pořád míň a míň jíst. Budeš žíznivá. A občas v horečkách. Budeš hodně spát. A budeš mít pořád míň energie. Bolí to? Ne. Morfium té bolesti zabrání. Budou se ti zdát krásný sny. Ahoj. Pořád si představuju tvou dceru.
Jaká je? Krásná. Ty taky. Tohle se děje. Jo. Nevím, co je pravda. My dva. A budu se bát? Měla jsi největší smůlu na světě. Takže být tebou, bála bych se. Ale zároveň věřím, že ty poslední dny proběhnou přesně tak, jak správně mají. Strašný, že mluvíte o dnech. Brzy se necháš někam unášet, budeš upadat do bezvědomí. Nikdy nebudeš schopná reagovat, ale budeš vědět, že kolem tebe jsou lidé. Díky, že jsi s ní byl. Mám jí rád. A pak, milá Tess, prostě odejdeš. Máš ještě otázky? Ne. Ne. Ty nespíš? Jdu si pro nanuk. Máš zazvonit. Zase hledáš léky. Na bolest. Smím na chvíli k počítači. Jo, ovšem. Jen zůstaň. Už ti dorůstají. Ne, dost rychle. Co mi chceš ukázat? Lepší webovky. Práci? Začni přemýšlet. Ještě ne. Tvůj život jde dál. Nežil jsem život. Jsem účetní. Můžeš být cokoliv. Řeknu to Tess a tátovi a taky všem, počkej, co znám. Počkej, Kale, nech toho. Mámě se líbí pan Wilmot. Nelíbí, to jsem neřekla. Řekla, mámě se líbí pan Wilmot. Tak ten se líbí všem matkám. I pár otcům. Ahoj, tak jak ti je? Kde jsi byla? Na schůzce. Na schůzce ve škole. To vážně? Vážně? Jo. Byla to děsná nuda. Až na pana Wilmota. Chválil mě a mama mi pak dala dárek, točí se s tím a zpívá to. Hlavně to nedělej v domě. Proč nespíš? Jsi spocená? Převleknu postel. Udělám to. To snad umím, ne? Ty přece neumíš ani pořádně ustlat. To není pravda. Tak jo, jdu s tím ven. Poslouchejte-s, fakt to zpívá. Přijdu. Hned tam budu.
Adame. Co pak je? Nechci padat. Neboj se, já tě držím. A už padám. Ne, ty nepadáš. Nepadáš. Okamžiky. Život je sled okamžiků. A každý z nich spěje ke konci. Nechme je jít. Nechme je plynout. Měl by se rozloučit. Ne. Běž, je to důležitý. Mohl bych jí zabít. Ty neřekneš nic, co by jí zabilo. Jsme tu všichni, Teso. A moc tě milujeme. Byla jsi úžasná. Už můžeš jít. Můžeš jít. Zbohem, Tess, klidně mě stráž. Těším se. Život je sled okamžiků. Nechme je plynout. Směřují k jedinému. But I have never known a winter so long.
cold. Now I don't want my hands in a coat, but I still hope. 'Cause this is how things ought to have been, and I know the worst of it wasn't all that it seemed. Why can't I dream? Why can't I dream? 'Cause I know you care, and I know you care. I know you care. I know you care. I know it's always been there.